Hi. Čelec. Takže Hejka, to neseš jako. můžeme jít natáčet videa. Ale jakože tady vůbec prostě nechápám. přesně. A já vám to tady celý ukážu. Takže počkejte. Takže jsem tady v rohu. Chci to otočit. Musíš na... Hejka, mi to se To taky je to... No já vím. Ona to stopla, jo. To nejde. To paní. No, prostě já vám Jako já se ukážu. nějak jmenuju, kdyby tě to Ro. zajímalo. Tady je takhle stůl. Aspoň postavelka. Která je tvrdá? To Není. Takhle to tady máme. Jakoby trochu jsme to vylili. Jo, tady. A jsou to nějaký počkej na no? A jako můžeme tancovat. Manku. Ne, protože zpíváme. Jo, tak jdeme tancovat. Čauec.